Dobrý den, dámy a pánové. Na začátku bychom měli opět poděkovat nadaci Sirius, která nám zase teda přenese to, co se tady bude odehrávat. Jinak prosím vás, samozřejmě cítím plnou zodpovědnost za to, co vám tady sděluju. Takže pokud tady teď tomu neporozumíte, máte samozřejmě šanci si na YouTube tu přednášku zlínou ještě jednou. A pokud tomu neporozumíte, tak je to samozřejmě moje chyba, že jsem to špatně vyložil. Není to ani chyba YouTube a není to ani chyba nadace Sirius, která ty videa zaznamenává. A minule, pokud se nepletu, tak jsme skončili u základního výkladu procesu elaborace. Připomenu, že jsme se zmínili o tom, že pokud modelujeme vztah dvou proměnných, primárně nás teď zajímají proměnné, které jsou kardinální nebo ordinální, to znamená tam, kde používáme korelační koeficienty, tak pokud modelujeme ten vztah, počítáme nějaký ten koeficient, tak to, že nám koeficient vyjde poměrně třeba vysoký, nemusí automaticky znamenat, že mezi těmi dvěmi proměnými musí být nezbytně nutně vztah. Ten vztah může být různě zprostředkován, může být takový, jaký mu říkáme občas falešný, a proto, aby jsme to rozkryli, tak používáme nějaké ty laborační postupy. My konkrétně budeme používat to, čemu říkáme dílčí nebo parciální korelační koeficienty. Těch postupů je obecně daleko víc. Tady jenom máte jeden příklad, který už minule jsme komentovali, který ukazuje na to, že když najdete vztah mezi x a y, tak to může být způsobeno tím, že v pozadí je nějaká ta příčina obou těch změn, jak proměnné x a y. Ten příklad, který tady máte klasicky rozebrán, tak je tedy vztah mezi výskytem čápů a porodností, to je tam, kde se vyskytuje víc čápů, to by bylo například to x, je i vyšší porodnost, to by bylo to y, to je to, co bychom empiricky naměřili, i v Česku by to asi platilo. Ale my tušíme, že to není tak, že čápy jsou ti, kdož nosí děti, ale že někde v pozadí je nějaká ta příčina Z, a to je typicky velikost sídla, protože typicky v menších obcích je víc čápů než ve větších a typicky v menších obcích je větší porodnost než ve větších. Takže to je jenom to základní rozkrytí a my teď můžeme pokračovat dál a naučit se, jak empiricky, to znamená skrz co si čemu říkáme dílčí nebo parciální korelační koeficienty, zjistit, jestli náhodou ten náš vztah, který jsme zjistili, je opravdu pravým vztahem a jestli náhodou to není jenom něco falešného, to znamená například, jestli není nějaká ta třetí příčina v pozadí, která ovlivňuje oba ty fenomény, už jsme sledovali ten vztah. Když budete chtít hledat ve SPSS, tak tu proceduru najdete pod Analyze Correlate Partial. Já za chviličku samozřejmě ukážu ve SPSS i nějakou jednoduchou krátkou demonstraci. Jedno důležité upozornění je tady potřeba udělat hned na začátku. Minule a předminule jsme se učili o třech možných variantách počítání korelačních koeficientů. Pearsonův koeficient pro kardinální data a Spearmanův či koeficient podle Kendalla pro data, která jsou ordinálního charakteru. Všechny tyhle koeficienty SPSS umí počítat v té verzi pro dvě proměnné. To má párový korelační koeficient, si můžete vybrat ten, tak jak jsme si minule to ukazovali. Ale pozor, v případě toho parciálního koeficientu, a neptejte se mě, ale ptejte se tvůrců softwaru SPSS, jediný dílčí korelační koeficient, který napřímo SPSS umí spočítat, je koeficient Pearsonův, to znamená pro kardinální veličiny. Pokud budete chtít počítat dílčí koeficient například pro Spearmana, pak můžete použít excelovskou pomůckou, kterou máte k dispozici. Já vám ji případně krátce ukážu. Pokud budete chtít počítat pro Kendalla, existují speciální vzorečky, ale tam už to není tak triviální. Případně samozřejmě existuje i nějaký software, který to může udělat. No a aby jsme teda si ukázali nějakou empirickou ilustraci, tak navážeme na příklad, který jsme počítali minule, a to byl příklad, kdy jsme párově dávali do vztahu vzdělání měřené počtem let strávených ve škole a příjem měřený teda jako čistý měsíční příjem dané osoby z hlavního zaměstnání v korunách. A připomene mi někdo, jakou velikost té korelace jsme objevili, jsme teda měřeno třeba tím klasickým Pearsonovým koeficientem. Měli jsme nějakou drobnou typovací soutěž a ta výsledná hodnota koeficientu byla asi 0,32. Děkuju. No a teď
naše úloha bude následující. Zkusíme vzít opět stejné veličiny, to znamená příjem a vzdělání, a zkusíme vzít nějakou další veličinu, která by třeba možná, máme podezření, jestli ho prověří, jestli ho potvrdíme nebo ne, to samozřejmě ukáže analýza, která by třeba mohla tenhle vztah ovlivňovat. Dejme tomu, že v extrému by se mohlo stát, a to bude ta třetí proměna v pozadí, kterou já vezmu, že by například všichni muži v Česku byli vysoce vzdělaní a měli vysoké příjmy a v ideálním případě třeba všichni muži by měli stejný počet let vzdělání a stejný příjem a všechny ženy v Česku by třeba měly nízké příjmy a nízké vzdělání. To, když korelujeme příjmy se vzděláním, tak by se nám projevilo jako jasná souvislost s těma dvěma veličinama. Pokud ale do toho vložíme to pohlaví a bylo by to tak, jak jsem to popsal, sami asi tušíte, že to je přitažené za vlasy, to tak asi není, tak při přidání toho pohlaví by ten vztah měl zmizet. To je vlastně úloha toho dílčího nebo parciálního korelačního koeficientu. Takže my teď vezmeme do úvahy tři proměnné, kde dvě ty proměnné, to budou ty, mezi kterými nás bude zajímat ten vztah, a ta třetí bude něco, čemu v logice těch parciálních nebo dílčích koeficientů říkáme kontrolní proměnné. Znamená, jejich vliv budeme kontrolovat a budeme zjišťovat, co se stane s tím původním vztahem. Než to uděláme, tak samozřejmě je potřeba zase si připravit nějakým způsobem ty proměnné, se kterými budeme pracovat. Takže já jenom odstraním problémové hodnoty, se kterými bychom pracovat neměli, ať už u příjmu, tak u toho vzdělání. U pohlaví tuším, žádné problémy nastávat nebudou. Tak. Tímto bychom měli mít ošetřeny chybějící hodnoty. Poslední, co je potřeba ještě dodat, můžete si teď položit otázku. Celou dobu se bavíme o tom, že ty koeficienty, se kterými operujeme, jsou pro kardinální či ordinální data. A já se vám teď snažím trošku jako vlastně narušit tuhle představu. Říkám vám, můžeme tam do toho vložit i pohlaví. A říkám s jistou mírou nepřesnosti, že ten Pearsonův korelační koeficient se dá, znovu říkám, s jistou mírou nepřesnosti, ale jako proxy indikátor používat i pro korelace proměnných, které jsou dvouhodnotové, chcete-li dichotomické nebo binární, což typické je pohlaví. Takže použít to můžeme, není to úplně precizní, existují ještě nějaké speciálnější koeficienty, ale ty pomíjíme už taky proto, že ve standardním vybavení SPSS nejsou. Tak. Já teď teda spustím tu definici těch chybějících hodnot a ukážeme si teda dialog. Se omlouvám, asi nemáme buď puštěný, to i soubor máme. Tak co pak se nám napsalo? Jo, já už vidím. Jo, tadyhle nám chyběla tečka, vidíte, jak je zákeřné SPSS, že opravdu bez teček nebudeme pracovat. Tak, teď už je všechno snad v pořádku. Pro jistotu můžeme samozřejmě ověřit. Ale když se podíváme například na proměnu o příjmech, což je B41A, tak skutečně by to mělo být tak, že ta definice je provedená. Tak, a procedura teda pro dílčí korelační koeficienty je druhá v pořadí. Minule jsme probírali tu pro ty párové, to byla ta první, by varied, a teď půjdeme teda do té druhé procedury, do procedury, která je označovaná jako partial. Tak, to, co se od nás čeká, je, že vyplníme teď dvě okénka s ohledem na tu logiku, kterou jsme si představili. Nás zajímá vztah mezi dvěma veličinami, což je příjem a vzdělání. Ty půjdou do toho horního okénka pro ty proměnné. Aby se mi zase lépe pracovalo, tak jenom přepnu pravým tlačítkem teda na tu vizualizaci z názvy proměnných, aby se nám lépe hledalo. Takže najdu proměnou B41A a B9. A to spodní okénko, vidíte, že je návodně nadepsáno controlling for, je pro ty proměnné, jejíž vliv chci kontrolovat, respektive jiným výrazem bych mohl říct, jejíž vliv bych chtěl očistit pro ten původní vztah a zjistit, jestli ten původní vztah náhodou nebyla nějaká faleš. Proměnná pro pohlaví v tom našem datovém souboru má technické označení B48, ale ještě jednou, zpátky.
Tak, najdeme B48 a přesuneme do spodního okénka. Všimněte si zároveň toho, že to spodní okénko je větší, to znamená, že vy najednou můžete kontrolovat vliv víc než jedné proměnné. Jo? Když se podíváme zpátky do těch úvah, které vedly Lazarsfeld s Kendallovou někdy v těch 50. letech, tak ne, že by o tom nenapadlo přemýšlet, že by to bylo možné, ale výpočetně to tehdy bylo v zásadě nemožné. Dneska, pokud si řeknu, no dobře, tak zkontroluji rovnou vliv pohlaví, třeba regionu, typu práce, kterou ten dotyčný dělá a tak dál, bez problémů, pokud ty proměnné samozřejmě budou obsažené ve svém datovém souboru, můžu je sem dát všechny najednou. My v tuhle chvíli děláme tu nejjednodušší úlohu, kontrolujeme vliv třetí proměnné. A logicky otázka, kterou si teď klademe, aby jsme měli jasno v tom, na co se budeme dívat, je: původní vztah byl o hodnotě žádná celá 32. Jaký bude ten, který bude očištěný, kontrolovaný pro ten vliv toho pohlaví? Bude zhruba stejný, rozumíte, díky tomu ten vztah odolá tomuhle testu a bude v zásadě asi pravým vztahem, a nebo případně ten vztah téměř zmizí, to znamená, bude třeba ten korelační koeficient někam až téměř hodnotě 0. To je ta otázka, kterou teď budeme řešit. Ještě než to začneme řešit, tak se upozorníme na to, že tady v rámci nabídky Options máme několik voleb, které nám můžou pomoct. Jednak bychom se tady mohli prohlédnout popisnou statistiku našich proměnných, to ale bychom měli udělat, to už předtím to nepotřebujeme. A jednak, a to může být šikovné pro připomenutí, aby jsme viděli, jaké ty výsledky byly už minulé, tak se můžeme nechat zobrazit něco, co SPSS, ale nejenom SPSS, ale i statistika obecně označuje jako korelace nultého řádu. Korelací nultého řádu má na mysli ten původní vztah mezi těmi dvěmi veličinami, to znamená mezi příjmem a vzděláním bez kontrolního vlivu dalších proměnných. Takže já to nechám zobrazit. Vy víte, že stejný výstup jsme získali z těch párových korelací, jak jsme minule probírali, a spustíme ten výstup. Tak. Když se podíváte na ten výsledek, tak dostanete tabulku, která jakoby se stává ze dvou tabulek. Je tady jednak horní část, která je nadepsaná pod tím výrazem kontrolní proměnné žádné. To znamená, tahle horní část je úplně identická s tím, co jsme viděli minule, a obsahuje párové korelace, jenom protože chceme dál kontrolovat proměnou pohlaví, tak je sem ještě vsazená proměnná pohlaví. Mimochodem je možná zajímavé na počátku komentovat vztah proměnné pohlaví k těm našim dvěma meritorním proměnným, o které se zajímáme. Když se podíváte, tak souvislost pohlaví a toho, kolik let navštěvoval dotyčný školu, je v zásadě asi zanedbatelná, v podstatě nulová. Co to znamená? Jinými slovy to znamená, že v Česku asi neexistuje v podstatě téměř žádný rozdíl mezi délkou vzdělání mužů a žen. Jo, to je přetlumočení jiné tohoto výsledku. Vy asi tušíte, že ještě asi lepším postupem pro srovnávání délky vzdělání mužů a žen by byl typicky dvouvýběrový T-test. Další informace nám říká, že když skoreluju pohlaví a skoreluju příjem, tak ta korelace je záporná, to je proto, protože kódování toho pohlaví je takové, že ženy mají vyšší hodnotu a muži nižší hodnotu, a není úplně zanedbatelná, minus žádná celá 3. Ta korelace mi v zásadě říká věcně, že ženy nejspíš v průměru vydělávají méně než muži. No a teď teda se pojďme podívat na to číslo, které nás zajímá daleko nejvíc. Připomínám, cifra, ze které vycházíme, je tady. Korelace příjmu a vzdělání 0,324, viz teda minulá ukázka. A nás zajímá, jak se ta samá korelace, ten samý vztah, bude chovat, když budeme kontrolovat vliv pohlaví. A v zásadě mohou nastat tři varianty, ostatně to pak budeme mít i na dalším slajdu. Můžeme se nadít toho, že ta hodnota, kterou tady máme, bude v zásadě srovnatelná s tou původní hodnotou. Můžeme se nadít toho, že tady v podstatě ta hodnota úplně zmizí a bude tady něco jako nula nebo blízké nule. A můžeme se nadít toho, že ta hodnota o něco klesne třeba na polovinu původní hodnoty. Tak který z těch scénářů nastal tady? Když srovnáte tuto hodnotu a tu hodnotu nahoře, jsou zhruba stejné, nebo tahle je v zásadě nicotná, anebo o něco menší. To je asi poměrně jasné, ta hodnota je v zásadě identická, stejná. Takže pojďme teď na ten další slide v prezentaci, který nám teda říká, co znamenají
ty různé situace. Tak, první scénář. Pokud nastane situace, že ten můj vypočtený parciální koeficient má přibližně stejnou hodnotu jako ten původní párový, připomínám, to je naše situace, tak to znamená, že ta testovaná proměna, v našem případě pohlaví, nemá vliv na ten vztah mezi vzděláním a příjmem. To znamená, že ten vztah mezi vzděláním a příjmem v vozovkách v tomto testu obstál a nejspíš asi tyhle dva fenomény souvisí bez ohledu na pohlaví. Druhý scénář extrémní by bylo, kdyby ten parciální koeficient byl téměř vynulován, nebo dokonce šel přesně na nulu, což samozřejmě je dost výjimečná situace, pak by to znamenalo, že ta třetí proměna, kterou jsme do toho vztahu vložili, má opravdu výrazný vliv. To by například odpovídalo té situaci, kterou jsem tady naznačoval na začátku, že muži a ženy by měli zcela jiné délky vzdělání a muži a ženy by měli zcela jiné příjmy v české společnosti. No a pak může nastat nějaká situace někde mezi tím, chápete, že tohle jsou nějaké dva extrémy, a mezi tím by nastala situace, kdyby ten parciální koeficient se jenom o něco lehce změnil. A pak by samozřejmě vliv té třetí proměny v pozadí byl částečný. Tak a teď musím ještě otevřít tu slíbenou pomůcku, která vám trošku naznačí, jak vůbec ten výpočet toho dílčího koeficientu probíhá, a případně vám pomůže, pokud byste chtěli počítat dílčí nebo parciální koeficient pro Spearmanův koeficient, protože to SPS se standardně neumí. Tak, kdybyste chtěli počítat parciální koeficient pro Spearmana, případně i pro Pearsona, a nechtěli používat tu proceduru v SPSS, kterou jsme používali, to by samozřejmě byla relativně hloupost, tak byste museli vzít v potaz to, že v té tabulce, například v SPSS, když napočítáme korelace pro ty tři proměnné, to je ten horní panel, tak máme tři koeficienty. 0,324, minus žádná 0,311 a minus žádná 0,048. A tyhle si tři koeficienty byste museli přenést do té excelovské pomůcky, kterou teda najdete na Sambě, kde máte i obsahy cvičení. A museli byste si říct, co je co z proměných. Je tady notace, že y je závisle proměná a x1 je nezávisle proměná. My potom se ještě budeme bavit víc o těchto těch významech v regresní analýze, ale v našem případě asi příjem by byl závisle proměná a nezávisle proměná by bylo vzdělání. A ta třetí proměná, jež vliv kontrolujeme, by v našem případě bylo pohlaví. A pak byste tady do těch prvních třech políček, které jsou červeně, to znamená do těch políček B2, B3, B4, vyplnili ty jednotlivé hodnoty těch korelací tak, jak jsou pořadě napsány. Zma RX1, X2 by v našem případě znamenalo korelaci mezi vzděláním a pohlavím. RYX1 příjem vzdělání a RYX2 příjem a pohlaví. To znamená, ty čísla 0,324 minus 0,311 a tak dál by jsme vyplnili tady do těch políček. No a tahle ta výpočetní pomůcka, není to prosím vás nic převratného, připravil jsem to já, tak v zásadě nakombinuje tu informaci z těch koeficientů a dosadí do toho vzorečku. A když vizualizuju v tom Excelu ten vzoreček, tak se můžete podívat na to, jak se to vlastně počítá. Vezme se hodnota toho původního korelačního koeficientu mezi těmi proměnými, které nás zajímaly, a odečte se součin těch dvou dalších. A dělí se to všechno odmocninou z 1 minus tohoto koeficientu na druhou a tohoto koeficientu na druhou. Tohle je vzoreček pro dílčí nebo chcete-li parciální koeficient, vychází z těch všech tří hodnot. No a máte tady pak návod v duchu těch poznámek, které jsme činili před chvílí, porovnej hodnotu s hodnotou párového koeficientu v buňce B3 a případmo rozhodni. Poté by bylo ještě dobré provést test nulovosti koeficientu nebo výpočet intervalu spolehlivosti. A tím by byla analýza hotová. To znamená, když se vrátíme zpátky do SPSS, tak zpravidla jednak bychom se podívali na tu hodnotu toho koeficientu a jednak bychom případně vyhodnotili test. Test je opětovně velice jednoduchý. Nulová hypotéza bude tvrdit, že ten parciální dílčí koeficient je v populaci nulový, to znamená, že mezi příjmem a vzděláním při kontrole pohlavím není souvislost, alternativní hypotéza tvrdí, že tam nějaká souvislost je, protože hodnota
statistické významnosti neboli pravděpodobnosti toho nesprávného zamítání nulové hypotézy je poměrně malá, tak asi uzavřeme velice jednoduše. Uf, ulevili jsme si, i když budeme dávat do souvislosti vzdělání s příjmem a kontrola pohlaví, pořád tam nějaká souvislost je. Připomínám, že alternativní postup, viz teda předchozí přednáška a případné ukázky na cvičení, víte, že ještě bývá dobré počítat interval spolehlivosti. Ta nejjednodušší možnost SPSS přímá je, že bychom zase se vrátili do toho dialogu, poprosili o bootstrapování a bootstrap by nám napočítal interval spolehlivosti. Tak. Máte tady nějakou poznámku závěrem. To, co byste si měli odnést z tohoto exkurzu o těch dílčích nebo chcete-li parciálních korelacích, je, že byste neměli zpravidla končit na úrovni toho, že dvě proměnné dáte dohromady, spočítáte nějakou souvislost a řeknete, a to je všechno, co platí, a tím já končím. Ale měli byste pátrat dál. Ostatně celá složitější statistika a analýza dat, do které postupně budeme zabředat, tak je právě založena na té myšlence, že tím párovým, nebo chcete-li cizím slovem bivariačním modelováním statistika nezačíná, ale naopak teprve končí. Tak to má být řečeno v této poznámce a můžeme s klidem opustit. A přejdeme do dalšího tématu. A dalším tématem je téma návazné na to, co jste už částečně probírali v předchozí statistice, a to sice téma lineární regrese, nebo chcete-li lineární regresní analýzy, obojí jsou v zásadě synonyma. Já nejdřív promítnu několik obrázků, které už jsem promítal v tom předchozím kurzu statistiky, s tím, že teda odkážu na to, že v češtině asi nejlepší literární zdroje, které máme, tak je jednak Hendlova učebnice. Pokud byste chtěli vědět o regresi víc, tak dobrá knížka je od profesora Hebáka a jeho kolektivu, případně od Melouna Melitkého, hodně matematizující podání podává i docent Zvára z Matematicko-fyzikální fakulty. A začneme s několika motivačními obrázky a posléze ukážu, že regresní analýzu, kdybychom chtěli, aspoň v tom nejjednodušším designu, bez problémů zvládneme třeba i v Excelu a že nepotřebujeme SPSS. Tak, tady, byť tuším, že to asi není úplně dokonale vidět, ale pro bystrozraky je to tak, že se tady pohybují nějaké červené puntíky. A ty červené puntíky symbolizují nějaké naše kombinace datové pro proměnnou, která je na ose x a pro proměnnou, která je na ose y. Bývá zvykem v regresní analýze, a my už jsme si proto udělali prostor vlastně v té korelační analýze, v té excelovské pomůcce, že to, co je na ose x, označujeme jako nezávisle proměnou, to, co je na ose y, označujeme jako závisle proměnou. Existují ještě jiné pojmy, které jsou v zásadě analogické. Místo nezávisle proměná se někdy říká vysvětlující proměna a místo závisle se někdy říká vysvětlovaná proměna. A někdy, zejména teda přeloženo z angličtiny, se tady pro ty proměny, skrz které se snažíme něco vysvětlit, používá výrazu prediktor a tady pro ty proměny někdy používáme označení výstupní proměna. Prosím vás, vyberte si jakoukoliv z těch terminologií, která vám blízká. Já budu asi nejvíc používat se na to sousloví závislé a nezávislé proměna. Když se zpátky vrátíme třeba k tomu problému vztahu mezi příjmem a vzděláním, který bychom mimochodem mohli taky řešit skrz regresní analýzu, jak za chvíli nahlédneme, tak co by byla ta závislé proměna a nezávislé proměna, když bychom teda modelovali příjem a vzdělání? Když tak jako do toho vložíme trošku selského rozumu. Co by bylo to, co závisí na čem? Nejspíš byste očekávali, že příjem závisí na vzdělání. Jo? Uvedu jeden příklad, kde by to neplatilo. Pokud bychom třeba sledovali, jestli lidé mají nějaké takové ty profesní tituly vzdělanostní, jako je MBA, MHA, MMA a tak dál, tak tam bude asi nejspíš obráceně ten vztah.
Tam nejspíš, pokud máte dost peněz a dostatečně vysoké postavení v práci, tak získáte tuhle kvalifikaci, protože typicky se za to musí zaplatit relativně hodně peněz a musíte navíc splnit nějaké profesní požadavky. Tak se jenom uvědomte, že tenhle vztah není na věky jednou daný, ale obecně asi, když budeme modelovat příjem, tak příjem bude někde tady a vzdělání bude někde tady. Tak jo, tak dalších teda několik poznámek k tomuto obrázku a potom tam máme ještě další tři obrázky doplňující. Když bychom měli tuhle situaci, tak vidíte, že tady nějaké ty červené puntíky téměř ideálně sledují nějakou přímku v tomto případě a mohli bychom konstatovat, a nahoře to máte přímo vizualizováno, že kdybychom napočítali korelační koeficient, konkrétně teda Pearsonův korelační koeficient, tak ta hodnota by byla velice, velice velká, blízká jedničce. To znamená, v tomto případě bychom mohli tu souvislost nebo závislost označit jako silnou pozitivní závislost. Téměř perfektně z hodnoty na té vodorovné ose odhadnu hodnotu na té svislé ose. Zároveň na tomto obrázku můžeme demonstrovat základní logiku regresní analýzy a odlišnost od korelační analýzy. Cílem korelační analýzy je nějakým číslem vyjádřit vztah. To znamená, nepotřebuji k tomu žádný obrázek, nepotřebuji k tomu nic dodávat, ale podle nějakého vzorečku z předchozí přednášky dopočítám korelační koeficient. A ten korelační koeficient potom interpretuju, souvisí pozitivně, negativně, hodně, málo a tak dále. Cílem regrese je typicky ideálně nejdřív si ta data vizualizovat, to by mělo platit ostatně vždycky, než počítáte třeba korelační koeficient, že je dobré si ta data zobrazit. A posléze do nějakého toho obrázku vtěsnat nějakou křivku, která vystihne základní, řekněme tomu hodně nematematicky, tvar těch mých dat. To znamená, tady, když se podíváte na ty červené bodíky a neměli byste tam tu bílou linku, tak nejspíš sami byste měli tendenci do toho přímku prokládat. Dodávám ale zároveň, že přímka samozřejmě není jediná křivka, jedna, kterou znáte, jedna, kterou můžeme používat, to znamená, mohli bychom si vybrat v podstatě z nekonečně mnoha jiných křivek. My pro jednoduchost a taky proto, že je to typicky nejužívanější model, budeme prokládat jenom přímky, případ mojich analogie v nějakých těch složitějších prostorech, když budeme mít víc než dvě proměnné, ale obecně není určitě vyloučeno a početně to není nějak složitější prokládat i jiné křivky. Mimochodem, když teď jsme lehce zabrousili do toho složitějšího prostoru, tak teď vás vyzkouším teda z nějaké té matematiky, která je tak na počátku střední škol. Tak když máme takovouhle situaci, mám jednu proměnou a druhou proměnou, můžu proložit přímku. Když bych měl situaci o řád složitější, dejme tomu, že bych využil této učebny, a i když není zcela pravouhlá, tak zkusme na chvilku předstírat, že je, mohl bych vymezit jednu osu takhle ze předu dozadu, jednu osu zleva doprava a třetí osu, dejme tomu tam, kde bychom zanášeli nějakou tu závislé proměnou, třeba tu svislou, tak dejme tomu, že teď bychom zase modelovali příjmy a třeba tady ta osa ze předu dozadu by bylo vzdělání měřené počtem let a tady dejme tomu, tato osa by bylo třeba počet let praxe, které mám, což jsou asi obojí proměnné, které by mohly vyměňovat příjem a jednotliví respondenti by tady kolem nás poletovali v tom prostoru, tak asi přímka by nebylo to, čím bychom vystihovali ta data, co je analogie přímky v trojrozměrném prostoru. Jak říkám, jakým útvaru, který by nám tady takhle pěkně běžel? Rovina anebo plocha. Jo, děkuju. No a když bychom šli ještě o řád dál, jo, teď prosím vás se neděste, je to první náhled, jak já vždycky říkám, do olenčiného světa za zrcadlem, který tady budeme opakovaně provádět v tomhle kurzu, tak teď se zkuste vžít do prostoru, který je čtyřrozměrný, pětirozměrný, desetirozměrný, dvacetirozměrný, dejme tomu, že ten příjem bychom vysvětlovali skrz třeba dalších tři charakteristiky, takže budeme ve čtyřrozměrném prostoru, co je analogií přímky ve čtyřrozměrném prostoru. S rovinou už nevystačíme, s přímkou nevystačíme, jak říkají matematici to, s čím se operuje v tomhle prostoru mnohorozměrném.
Pokud nikdo netuší, tak jenom tušte, že to existuje, a pokud se to zcela příčí vašim vnitřním představám, tak si to radši nepředstavujte, aby vám nebylo nevolno, ale je to něco, čemu říkáme nadrovina nebo nadplocha. Analogie v mnohorozměrném prostoru, roviny či přímky z těch nižších dimenzí je nadrovina nebo nadplocha. Prosím vás, pokud teď jako se ošíváte, že přece něco takové jako čtyřrozměrný prostor nebo než kvůli deseti rozměrný prostor neexistuje, pak jenom připomínám, že minimálně podle fyzikální teorie, to je nejtriviálnější, žijeme ve čtyřrozměrném prostoru, protože tou čtvrtou dimenzí je čas, ve kterém se pohybujeme, a když se podíváte na soudobé fyzikální teorie, třeba na teorii strun, tak žijeme řádově asi ve 12rozměrném prostoru, takže v zásadě to, kde se budeme pohybovat v tomto kurzu, není nic výjimečného ve srovnání s naším reálným světem. Tak jo, tak silná pozitivní závislost, takže v regresi prosazujeme v tom nejjednodušším případě, když máme jenom dvě dimenze, dvě proměnné, prosazujeme přímku, a tady zároveň je naznačeno, že každá přímka má cosi, co je její rovnice. My se k tomu ještě vyjádříme a vysvětlíme si víc. Tak, tady máte zcela stejný případ, jenom jsem pro jednoduchost převrátil ta data, takže vidíte, že ty body mají naopak tendenci padat, s tím, jak tady přirůstáme, tak tady ubýváme. A když ostatně srovnáte ty dva slajdy, což my můžeme udělat velice jednoduše opticky, tak korelační koeficient je zcela stejný svojí absolutní velikostí, místo 0,97 má jenom minus žádná 0,97 a vyjadřuje téměř perfektní silnou negativní souvislost. V rovnici těch přímek, a na to už teď upozorníme, to taky poznáme, protože před tím, kde máme nějaké x, je tady mínus, a pokud máme v regresi mínus u rovnice přímky, pak to znamená, že ta přímka míří dolů, že je ta souvislost negativní. Když se podíváme na ten předchozí obrázek, vidíme, že máme zcela stejnou hodnotu, akorát s plusem, a znamená, že ta přímka jde vzhůru. Takže když máme regresi a hodnotu, které říkáme regresní koeficient, která se nachází u toho x, u té naší proměnné na té vodorovné ose, a je ta hodnota pozitivní, tak víme, že to je pozitivní souvislost a naopak. Tak, tady máte, řekl bych, daleko realističtější obrázek. Ty červené body, za předpokladu, že samozřejmě aspoň trošku vidíte, velice výrazně oscilují od nějaké té přímky, která je tam proložená, ale přesto všechno, když poručíte, a tohle je opravdu softwarově vložená přímka, tak je tady nějaký náznak, že nějaká souvislost mezi tou proměnou na ose x a na ose y existuje, a když se podíváme buď na přímku nebo na koeficient, zjišťujeme, že je pozitivní. Jenom je ta souvislost výrazně slabší, protože ty jednotlivé body jsou od té přímky v nějaké větší vzdálenosti, což poznáme například tím, že se podíváme na hodnotu korelačního koeficientu, která je tady žádná 0,35. No a tady máme poslední obrázek, se kterým se taky můžeme reálně setkat. Vidíte, že jak se mění hodnoty na ose x, jdeme směrem doprava, tak hodnoty na ose y nemají žádnou systematickou změnu. A kdybychom do tohohle obrázku chtěli vtěsnat přímku, která by nám vyjádřila vztah těch našich dvou proměnných, tak ta přímka by byla konstanta na úrovni 5, proto je tady taky napsáno, že y se rovná 5, je ta rovnice přímky. Pomyslně, jako kdyby tam bylo plus 0 krát x. A pokud je 0 před tím x, tak to znamená, že ta souvislost, aspoň teda měřená přímkou, tam žádná není. Ta data nemají ani tendenci někam přirůstat, ani někam klesat. Kdybychom naměřili korelační koeficient, dospějeme k hodnotě, která je čistě nulová. Tak, já si teď dovolím odskočit mimo tu prezentaci a vypnu na chviličku projektor a zkusíme si nakreslit obdobný obrázek na tabuli. Potom vám ukážu, že něco podobného bychom dokázali vizualizovat i v Excelu a velice jednoduše prokládat ty křivky, a pak se samozřejmě vrátíme k prezentaci. Tak, teď teda nakreslím takový relativně, řekl bych, názorný obrázek pro tu regresní analýzu. Dejme tomu, že teda máme nějaké body. Zaznačím je asi modrou barvou, teda pokud ji tady máme. Udělám nějaké křížky, aby to bylo vizuálně výraznější.
A připomenu, že teda základní logika regresní analýzy je taková, že se snažím do těch bodů vtěsnat nějakou přímku, která vyjádří tu tendenci. Já ji teď volně načrtnu, dejme tomu, že je to nějak takto, ale samozřejmě, že když požádáte software, případně budete používat nějaké výpočty, tak ta křivka nebude libovolná. A teď bych chtěl od vás, jestli mi nějak neporadíte, co by tak měla tato přímka, to proložení splňovat, aby nějakým způsobem ideálně vystěhovala ty moje body. Máte nějaký nápad, jak tu přímku prokládat, co by pro ní bylo dobré, aby platilo? Tak. Nápad, který dostali statistici už před mnoha desítkami let, vychází z následující myšlenky. Ta technika se podle toho taky označuje v češtině zpravidla zkratkou MNČ, což je zkratka metoda nejmenších čtverců, případně v angličtině OLS, což je totéž jenom anglicky Ordinary Least Squares, a je založena na následující logice. Já se tu přímku snažím vést tak, abych tady, když spustím svislici, mimochodem té svislici mezi tou skutečnou hodnotou toho bodu na té svislé ose a mezi tou hodnotou, kterou v zásadě předvídá ta moje přímka, tohle jsou v podstatě předpovědi na té přímce, tak tomuhle tomu rozdílu mezi skutečnou a odhadnutou hodnotou říkáme reziduum. Většinou ty jednotlivé rezidua označujeme jako E s dolním indexem I pro ty jednotlivé body. A logika metody nejmenších čtverců, je to metoda zaměřená na čtverce, je taková, že já vezmu to reziduum a udělám z něj pomyslně grafický čtverec. A spočítám plošku tohoto čtverce. Analogicky to udělám pro druhý bod, pro třetí bod, pro čtvrtý bod a tak dál. Mohl bych kreslit, nebudu to dělat. A napočítám součet ploch všech těch čtverečků. A pokud se to jmenuje metoda nejmenších čtverců, tak to znamená, že bych proložil jednu přímku, druhou přímku, třetí přímku a tak dál. A pro všechny bych udělal tenhle ten součet a hledal bych takovou přímku, která má součet těchhle z těch ploch těch čtverečků nejmenší. Matematicky, kdybych to chtěl zapsat, tak dělám to, že součet všech těch EI na druhou se snažím minimalizovat. No, to je matematický zápis té metody nejmenších čtverců. A dá se dokázat, že pro nějaká data, která máme k dispozici, bude vždycky taková přímka, která bude splňovat tuhle podmínku, jediná. To znamená, ať budu počítat já nebo vy se stejným datovým souborem a použiju metodu nejmenších čtverců, dospějeme ke stejné přímce. A s tou přímkou pak můžeme pracovat dál. Prosím vás, formálně, matematicky, vy samozřejmě jste vybaveni těm aparátem, takže bychom tady teď mohli chviličku kouzlit a dovozovat, já to dělat nebudu, ale formálně, matematicky, tenhle ten zápis se dá převést potom na nějakou rovnici, která bude operovat s tou naší přímkou a skrz parciální derivace byste dostali soustavu dvou rovnic dvou neznámých a dořešili bychom ji. To dělat nebudeme, ale jenom tušte, že něco takového je možného. Pokud to někoho zajímá, tak si zapište potom navozující analytický magisterský kurz, kde tohle dovození provozujeme. Teď v tuhle chvíli nás zajímá, jak vypadá obecná rovnice přímky a co znamenají ty její parametry. Tak obecná rovnice přímky v regresi zpravidla bývá označovaná podle toho, že těm osám teda bývá zvykem připisovat ta písmenka y a x. A zpravidla obecná rovnice přímky ve statistice začíná tak, že začínáme něčím, čemu říkáme konstanta, zpravidla to označujeme b s dolním indexem 0, zpravidla malým b. A to malé b 0, ta konstanta, se graficky projevuje tady. To znamená, je to výška průsečíku té naší regresní přímky s tou svislou osou y. Takže B0 je tady ten bod, tady ta vzdálenost. No a my pak víme, že ta přímka buď přirůstá nebo klesá, případně zůstává konstantní, to znamená, že je potřeba něco přidat pro každé to x. Takže já tady napíšu další pokračování. B1, zpravidla tomu říkáme regresní koeficient, z angličtiny dost často tomu taky říkáme buď sklon nebo směrnice, protože v angličtině bývá zvykem to označovat jako slope, krát x.
význam toho sklonu nebo směrnice, což bych řekl, že je poměrně návodné, je takový. Když si já tady vezmu nějaký bod, dejme tomu, že to je bod, kde máme třeba 4 jednotky, a nějaký bod, kde máme o jednu víc, to znamená, tady je rozdíl jednotkový, tak velikost toho B1 najdeme jako přírůstek na té svislé ose při té jednotkové změně na té vodorovné ose. Takže tohle je hodnota toho B1. Výkladově jinak znamená to, o kolik se v průměru změní ta hodnota té závislé proměnné, když nezávislé proměna vzroste o jednotku. Taková je standardní interpretace toho sklonu nebo směru. Takže teď už víte něco málo o metodě nejmenších čtverců, je to nejtypičtější technika pro odhad těch lineárních regresních modelů a víte něco o interpretaci základních parametrů. Konstanta a regresní koeficient či sklon nebo směrnice. Tak, teď jedna důležitá poznámka. My typicky, a tomu odpovídá i ta vizualizace, máme nějaká data, která nejsou data za celou populaci. Typicky ta vaše data budou data z nějakého kousku populace, které říkáme výběr. To znamená, že ta moje rovnice, potažmo ten můj obrázek, precizně platí pro ten můj výběr a já si logicky můžu klást otázku, dobře, platí to pro můj výběr, ale platí taky něco z toho pro populaci, protože já ten výběr dělám zpravidla proto, abych zobecňoval z toho výběru na populaci. No a pro populaci, jestli to platí, tak na to tušíme a připomínám, existují ve statistice asi dva základní nástroje. Tušíte, že to jsou statistické testy a tím druhým jsou intervaly spolehlivosti. No, takže buď asi budu mít možnost nějak testovat tyhle ty dvě hodnoty, a nebo budu mít možnost nejspíš počítat něco jako interval spolehlivosti pro ty dvě hodnoty. Důležitá poznámka už na počátku. Zpravidla mě moc příliš nezajímá ta hodnota té konstanty. Naopak většinou mě jediné, co mě zajímá v té regresi, je hodnota té směrnice, sklonu či regresního koeficientu. Proč? Zkusme si to ukázat na praktickém příkladu. Když bychom tady měli, dejme tomu, třeba léta vzdělání a příjem, za chviličku třeba analogický případ zkusíme spočítat, tak si uvědomte, jaká by byla významnost věcná toho parametru B0 té konstanty. Znamenalo by to, jaký je průměrný příjem jedince, když jeho vzdělání znamená, že nikdy nechodil do školy. A my věcně tušíme, tak to je hloupost. Taková interpretace je přitažená za vlasy. A dodávám, že valná většina těch stupnic, těch proměnných, které nás zajímají, to znamená ty, které budou na té vodorovné ose, tak jak je používám v sociálních vědách, tu přirozenou nulu nemají. To znamená, interpretace té konstanty je pro nás většinou k ničemu a stejně tak i navazující kroky. Naopak, interpretace toho B1 pro nás může být zajímavá. Už teď zase začnu hrát typovací hru, takže za chviličku začnete typovat, jak to vyjde a zkusíme zjistit, kdo bude nejblíž. A tady už ta interpretace třeba pro příjem a vzdělání by byla zajímavější. To B1, to znamená ten přírůstek toho příjmu při jednotkové změně vzdělání, by znamenal, o kolik průměrně dostanu víc, když budu o rok déle chodit do školy. Typicky by to byla hodnota v korunách a typicky by to bylo asi něco, co mě zajímá. Tak zkusíme teď udělat typovací soutěž. Je trošku stížená tím, že ty data, které budeme používat, tak přece jenom už jsou starší. Jsou tuším z roku 99, takže ta hodnota samozřejmě nebude odpovídat současným hodnotám, když tak pak řeknu, jak by to vyšlo teď. Ale zkuste teď typovat, o kolik v roce 99 mohl jedinci přirůst příjem, když studoval o rok déle, v průměru vyjádřeno teda skrz nějakou tu regresní rovnici. Jo? Takže to, co teď typujeme, je toto, respektive toto. Tak typy. Měsíční příjem. Jo? Podotýkám, abych vás zorientoval aspoň jednotkou, tak průměrný měsíční příjem v tehdejších poměrech, v tom čistém, protože je to příjem teda po zdanění sociálním zdravotním pojištění, tak se pojevil někde lehce po 10 000 korun. Jo? Tak to máme aspoň nějakou jednotku, aby jsme se zorientovali. A teď mi řekněte, kolik že mohl přidávat ten každý další rok vzdělání. 200 korun. Tak první typ máme 200 korun, jo? Takže já napíšu B1 s jednou hvězdičkou, že je třeba 200 korun. Máme další typ. 120. Se dvěma hvězdičkama 120 korun. Další typ. Máme aspoň tři konkurující typy.
B1 se třema hvězdičkama, kdo si na něj troufne. Tak kolik? Jinak samozřejmě i naši diváci na YouTube můžou tipovat mezičase. Pozdravujeme tímto. Tak co, zkusme třetí tip, ať dáme divákům ještě trošku víc materiál k pobavení. 50 korun. Tak, já už dopředu teda předešlu a tím v zásadě už jako předznačím vítěze, jo? Že oproti korelačním koeficientům, kde lítel je jako obrovská hausnumera a byli jste nadměrně optimističtí, jak teď si myslím, že jste nadměrně pesimističtí, jo? Protože si zkuste představit, že třeba vysokoškolský studium trvá 5 let, jo, abych na to šel selskou úvahou, a vy tvrdíte i tím největším koeficientem, že teda vysokoškolák oproti středoškolákovi v roce 99 dostával průměrně o 1000 korun navíc, jo, k tomu dejme tomu 10 000ovému platu nebo něčemu takovému, okolo čeho se pojevil průměr. Tak to dopředu jako selským rozumem odhaluju, že asi ty vaše typy budou podhodnoceny. Jo? Takže dopředu označuju vítěze, ale zkusme tuhle hru hrát dál a zkusme se reálně podívat na nějaká ta naše data. Ještě než to uděláme, tak ale doplním ještě několik teda drobností těch statistických, které se nám posléze budou hodit. Já už jsem říkal, že když vypočtem nějakou tu hodnotu, a dejme tomu, že bude třeba 200 pro jednoduchost, znova podotýkám, že to asi bude o kousek vyšší hodnota, tak to bude hodnota, která bude platit přesně pro ta moje výběrová data. A já si logicky budu klást otázku, dobře, to platí pro výběr, ale co platí pro populaci? Nemůže to třeba i v případě, že je to 200 v mých výběrových datech, ve skutečnosti být nula, to znamená, že příjem neovlivňuje vzdělání? Dodávám, že my už na tohle víme odpověď pro vztah příjmu a vzdělání, protože jsme počítali korelace a testovali a víme, že to nula být nemůže, takže to už máme vyřešeno. Ale formálně, statisticky, když se učíme novou techniku, tak bychom si měli říct, že takový test existuje o nulovosti toho koeficientu a ten test je založený na tom, že to testové kritérium je tvořeno veličinou, která má té rozdělení, neboli studentovo rozdělení, a vezmete ten příslušný parametr, v našem případě třeba to B1, a podělíte ho jeho takzvanou standardní chybou, zpravidla budeme označovat jako SB1. Vy víte, že té rozdělení je hodně blízké normálnímu rozdělení, jenom má něco, čemu říkáme delší konce. Víte taky, že řádově od 30 jednotek ve výběru už je té rozdělení téměř normální rozdělení. A pro normální rozdělení znáte takovou tu mez, která rozděluje těch 2,5% největších a případně 2,5% nejmenších hodnot. Jaká je ta hodnota ve statistice toho kvantilu 97,5%? To nejdůležitější číslo, které jste si měli odnést z předchozího kurzu statistiky. Kolik je hodnota 97,5% kvantilu? 1,96 anebo případně přibližně 2. Jo? Takže tvrdím já, že pokud máme ty hypotézy, které říkají, že v populaci je ten koeficient, populační koeficient většinou označujeme řeckými písmeny, takže beta 1, že je nulový, to znamená, že ty dvě veličiny spolu nesouvisí, alternativní hypotéza oproti tomu teda nám bude sugerovat, že tam nějaká souvislost je, tak pokud ta hodnota toho T přesáhne v absolutní hodnotě dvojku, tak provedu to, že zamítnu nulovou hypotézu a zajásám a řeknu si, no hurá, příjem je aspoň trochu ovlivněn vzděláním. Znova dodávám, že tenhle ten test je takový relativně hloupoučký, a v zásadě jako mi žádnou extra informaci nepřináší. Zejména po tom, co jsme ho vlastně absolvovali minule, skrz skorelování, tak nemá smysl asi provádět. Ukážeme si ho formálně. Druhá varianta, a já budu se teda trošku umazat, aby jsme tady mohli něco napsat. Takže já teď asi smažu tady formálně tu rovnici a tady do volného prostoru napíšu nějaký vzoreček pro interval spolehlivosti. Budu označovat teda tím anglickým CI jako confidence interval, tak druhá varianta by bylo napočítat nějaký, v nejjednodušším případě asi 95% interval spolehlivosti pro ten parametr B1. Vy víte, že třeba když počítáme interval spolehlivosti pro průměr, tak vezmete průměr a přičtete a odečtete, když počítáte 95%, tak dvojnásobek nebo případně 1,96 násobek, čeho si čemu říkáme standardní chyba odhadu. Ani tady to není jinak, vezmete ten parametr, přičtete a odečtete, když budeme chtít být preciznější, tak teda 1,96 násobek a ta standardní chyba odhadu se označuje jako SB1.
nesejde teď prosím vás na tom, jak se spočítá, ale tohle je jenom náznak toho, že ten interval spolehlivosti se dá vypočítat v zásadě v ruce za předpokladu, že budu znát hodnotu toho koeficientu, to mi spočítá SPSS a hodnotu té standardní chyby, to mi taky spočítá SPSS, už taky proto, že bude počítat tenhle test. Protýkám, že naštěstí ten interval spolehlivosti mi spočítá SPSS, takže se s tím nemusíme příliš zdržovat. Tak. A teď teda několik praktických ilustrací opětovně teda v softwaru. Za předpokladu, že teda s námi bude komunikovat projektor. Jo, už se probíráme. Ještě než se vrhneme do SPSS, tak jenom ukážu, že opravdu základní verzi nějakého toho regresního výpočtu, včetně grafického zobrazení, byste mohli vidět třeba i v prostředí Excelu. Prosím vás, zcela analogicky samozřejmě i v kalku z té sady OpenOffice nebo LibreOffice, to je podle vaší libovůle. Já tady, dejme tomu pro jednoduchost, jsem sebral část těch dat, se kterými posledně budeme operovat teda v SPSS, to znamená data o nějakých těch příjmech a vzdělání. Jsou to ty dva sloupečky značené úplně analogicky jako v SPSS B9 a B41A a seberu tady nějaký kousíček dat, neseberu asi úplně celou tu matici, aspoň případně uvidíte, jak teda v Excelu počítat regresní výpočty. Tak, myslím, že asi stačí v tuhle chvíli, s tím, že díky tomu teda ty výsledky nebudou úplně analogické k tomu, co bychom viděli v SPSS. A když teda budeme chtít v rámci Excelu používat regresy, tak máme několik možností, ale ta nejelegantnější, kterou znám, je podle mě to, že si zobrazím graf, to znamená tam uprostředka máte nějaké ty doporučené grafy, aspoň teda v novější verzi Excelu, jinak bychom šli do grafu, vybrali graf, který označujeme jako bodový a vybrali tu základní variantu, to znamená jenom těch bodíků bez jakéhokoliv dalšího označování. Když se na ten graf podíváte, já ho jenom trošičku ještě zvětším jako vizualizaci, plus teda možná zvětšíme trošku to excelovské okénko, tak ten graf je velice, velice zvláštní. Jednak tady máme teda nějakou jednotku, která nám asi dost výrazně bude ovlivňovat i naše výpočty, když si to uvědomíte. Tak máme nějakého člověka, který teda chodil do školy 12 let a deklaruje příjem, já vím přesně tu hodnotu, která se zatím skrývá, 78 tisíc. Já teď nebudu nic dalšího dělat, ale vy prostým náhledem a i až za chviličku doprosadím nějakou tu přímku do těch našich dát, tak asi seznáte, že právě tenhle ten extrémní bod, říkáme tomu takzvané vlivné body v regresní analýze, asi dost výrazně ovlivní ten náš výpočet. Takže bylo by asi rozumné, ostatně i proto, abyste o takových krocích uvažovali, tak děláme tuhle vizualizaci, v prvním kroku se zamyslet, jestli tenhle bod, právě protože bude mít obrovský dopad na ty naše výsledky, z těch dat neodstranit. My to neuděláme, to znamená, budeme dál počítat vědomě s chybou, ale vy, když budete provádět vaše vlastní analýzy, tak vědomě chyby nedělejte. Tak, když budete chtít zobrazit nějakou tu křivku, tak v Excelu klepnete pravým tlačítkem, tuším na některý z těch bodů, pokud se to teda podaří. Tak, a zobrazí se nějaké volby a ta základní volba nepříliš šťastně teda nazvaná ve vztahu teda k tomu, jak se bavíme teď o regresní analýze, ale berme jak je, aspoň teda jak je to přeloženo v češtině, ale v angličtině to není bohužel lepší v tom Excelu, tak zadáme možnost přidat spojnici trendu. Tak, když na to klepnete, tak se vám objeví takový dialog, který vám nejdřív nabídne, jakou křivku, je to docela návodné, protože ty křivky jsou vedle toho vždycky zobrazené, chcete do těch vašich dat proložit. Takže kdybych chtěl něco jiného, než je default, a default je lineární křivka, rozumějte přímka, tak si můžu vybrat exponenciálu, logaritmickou funkci, polynom, mocninou funkci, anebo cosi, co není křivka, ale je nějaký speciální postup z analýzy časových řad, zcela ignorujeme něco, co se označuje jako klouzavé průměry. Ponechám přímku, protože to je něco, co jsme zatím vstřebávali a to je něco, co umíme interpretovat. A kromě toho základního se nám tady ještě dole nabízí několik dalších variant. Musíte teda odlistovat. A sice můžete si nechat zobrazit rovnici v grafu.
rovnici, rozumějte nějaké to y rovná se b0 plus b1 krát x. Pozor, Excel, není mi úplně jasno, z jakých důvodů to rovnici vždycky zobrazuje obráceně. Y rovná se b1 krát x plus b0. Jenom to respektujte, že to je prohozeno. A ještě je možné zobrazit něco, o čem se už taky zmíníme, využijeme toho Excelu. Něco, co je teda bohužel v českém Excelu úplně špatně přeloženo. Paradoxně, prosím vás, v kalku je to dobře. V OpenOffice a v LibreOffice to znamená vidět, že čeští, teda piráčtí vývojáři jsou na tom daleko lépe než oficiální vývojáři v Microsoftu. Tady je napsáno, že to je takzvaná hodnota spolehlivosti R. My budeme tušit, a vy už víte i co to znamená z předchozích výkladů, že to bude takzvaný index determinace, to znamená něco, čemu říkáme R na druhou, já se k tomu ještě dostanu. Takže obě ty poslední volby zadáme. Vidíte, že když to uděláme, tak se nám to namastí někam přímo do těch dat, což není úplně vizuálně šťastné. Vidíte, že zároveň se to udělá dost malé, takže když to budeme chtít mít větší, tak asi nezbývá, než teda si o ty větší hodnoty poručit v Excelu. Ale v každém případě, když teď ten průvodce zavřu, tak se podívejte, že skutečně se mi tady dosadila nějaká přímka, která mi sugeruje, že tak, jak roste počet let vzdělání, tak nějakým způsobem přirůstá příjem. Moje otázka akorát je, vracíme se k typovací soutěži, jo? Teď proběhne první vyhodnocení, ale vyhodnocení na části dat, takže ještě není definitivní. Kolikže je teda ten kýžený přírůstek, kolikže je to B1? Připomínám, Excel to má převrácené, takže to B1 je tady a vidíte, že tady podle toho výpočtu za každý další rok vzdělávání získáváme zhruba 473 korun. No, takže gratuluju kolegyně, tuším tady nejblíž mě, která typovala 200 korun a byla nejblíž teda tomu výsledku. Zároveň je tady nějaká ta hodnota toho R na druhou, která je hodně zkreslená mnoha různými fenomény, které v tom výseku těch dat tady v Excelu máme, ale naučme se její interpretaci už teď. Připomínám, to R na druhou, protože to je něco, co je odvozeno od R, tak není nic jiného než korelační koeficient mezi těmi dvěmi vylečenami umocněný na druhou. Když se vrátíme zpátky, vy víte, že korelační koeficient pro ta naše data byl žádná celá 3,24, umocnili bychom ho na druhou, my jsme to minule i dělali, dostali bychom zhruba hodnotu žádná celá jedna, tak tady vidíte, že ta hodnota je zhruba třetinová. Je to proto, protože jsme vzali jenom nějaký výsek data, nemáme je komplet a došlo ke zkreslení. Ale meritorní interpretace tohoto ukazatele je taková. Posunete desetinou čárku o dvě místa, to je vynásobíte s tém, v našem případě to teda padá hodnota 3,23 po tom posunu, a interpretovat to budeme tak, že příjem je ovlivněn vzděláním zhruba ze 3%. Jo, tak to když samozřejmě vyslovím jako tezi, tak mi řeknete, no tak to už tady sedět příště nebudeme. A ani na ten YouTube už se nebudeme dívat, protože je evidentní, že vzdělání nemá vůbec žádný dopad na příjem. Připomínám jenom, že z minula už víme, prokážeme za chviličku teda výpočtem na komplet datech v SPSS, že přece jenom ta míra vysvětlení o něco větší, že je okolo 10%. Jo? Takže to je na druhou pro nás bude 10%. Tohle je jenom artefakt toho, že jsme sebrali jenom kousíček dat, aby jsme rychle vizualizovali. Tak jo. Tak to byl základ toho, co můžeme provést velice snadno v Excelu. Podotýkám a řekl bych, že očekávám, že snaživější z vás si něco takového vyzkouší a případně na cvičeních povinně všichni vyzkoušíte, že analogicky se dá ten bodový graf, včetně proložení té křivky, včetně dodání té rovnice, dělat v SPSS. Je to v zásadě úplně stejné, takže to teď tady provádět nebudeme. A my si ukážeme už ty výpočty. Takže pokud bychom chtěli provádět výpočty v regresi, tak není to nijak extrémně složité. Musíme akorát vědět, do jaké procedury zabrousit, protože když se podíváte, tak po tou nabídku Analyze Regression, aspoň teda když máte tu plnou paletu, kterou SPSS v propojení ještě navíc s tím volně čitelným R nabízí, tak těch procedur je víc než 20. Tak prosím vás, musíte být v klidu a vzpomenout, že ta regrese, které se věnujeme, je lineární a na to je hned ta druhá procedura v pořadí, která se označuje jako lineár. Vidíte, že je v tom obrázku je napsaný R-lin, takže je to poměrně návodné. Tak. Zadání je tady samozřejmě o něco komplikovanější, než bylo v těch předchozích procedurách, protože vstupujeme už do trošku složitějších procedur, ale není to tak složité, aby jsme to nedokázali pojmout. Jediná dvě povinně vyplňovaná okénka jsou to zcela nahoře a to pole pod tím. To znamená, musíme říct,
jaká je ta proměnná, kterou se budeme snažit vysvětlovat, ta závislá proměnná v anglickém výrazu dependent, a musíme minimálně jednu proměnnou označit jako tu nezávislé proměnnou, to znamená skrz kterou budeme vysvětlovat. Když se zpátky vrátíme, tak v tom našem datovém souboru máme teda příjem jako závislé proměnnou a pro jednoduchost zatím počet let vzdělání jako nezávislé proměnnou. Všimněte si zároveň, že to druhé okénko je nadepsáno independent s S v závorce, což značí, a my už tušíme asi proč, že těch vysvětlujících proměnných by mohlo být víc. A teď, aby jsme věděli proč, tak já zkusím teda teď zase s váma chvilku hrát hru, tak jaké další faktory mohou ovlivňovat příjem, kromě dosaženého vzdělání? Vzdělání. Dobře, tak třeba vzdělání rodiče. To už máme dva, tak další. Talent. Talent může ovlivňovat příjem, OK. Místo bydliště. Já myslím, že spíš než místo bydliště, místo výkonu práce bude důležitý. Jo, protože si umím představit, jo. Tak jo, tak dál. Jaký známosti? Známosti. Možná úplatky. No. Co třeba nějaký ten typ profese nebo vůbec typ odvětví, kde pracuju. Jo, představte si, že asi když se podíváte třeba na průměrný mzdy napříč odvětvím v České republice, tak asi budou poměrně výrazný rozdíly, jaký odvětví má typicky nejvyšší průměrný příjmy, když se podíváte na mzdovou statistiku. Jsou dvě, podle mě. Bankovnictví a pojišťovnictví a IT. Jo? Naopak, když se podíváte na tu druhou stranu spektra, tak jedno z těch jako nejhůř odměňovaných odvětví bude typicky třeba školství. Prosím vás, tohle neberte jako stesk na můj konkrétní osobní příjem, ten nemůžu považovat za zanedbatelný a nestěžuju si na nic, ale obecná tendence je taková. Tak. Takže viděli jste, že když se jenom zamyslíte, velice rychle zamyslíte nad tím, že budete chtít, a řekněme tomu formálně statisticky, modelovat příjem, tak najdete určitě třeba 5-6 veličin, které to ovlivňuje. To znamená, že my teď tu naší úlohu výrazně redukujeme a modelujeme jenom jednou veličinou a víme už z předchozího výkladu, že to je vlastně jako výrazná nepřesnost, že by to chtělo dodat tam více fenoménů. Mimochodem je zvláštní, zejména při vašem genderovém rozložení tady, že nikdo neřekl, že třeba by bylo dobré tam vložit proměnou pro pohlaví v českých poměrech. Protože přinejmenším asi všichni tušíte, že odměňování mužů a žen není v Česku úplně vyrovnané. A nejenom v Česku, mohli bychom samozřejmě jít pro příklady do dalších zemí. Takže asi spousta dalších fenoménů by tady byla možná přidat. My se zatím omezujeme na velice jednoduchý párový vztah. Tak, žádná další okýnka nemusíme vyplňovat, ale navštívíme ještě rychle volbu statistics. A ve volbě statistics najdete defaultně toho zaškrtnutého paradoxně poměrně málo. Já nebudu teď nic úplně složitého chtít, ale jediné, co si přidáme, protože jsme se o tom už bavili, tak bude ta druhá volba v tom levém horním rohu, to znamená výpočet intervalu spolehlivosti pro ten regresní koeficient. A vidíte, že defaultně je přednastavena 95%, ale pokud bychom chtěli jiný, přepíšeme. Tak, dáme continue. Já teď zase, abych trošku teda vás nutil pracovat s příkazy, tak jenom ukážu, jak vypadá příkaz na regresi. Tak, když odmažu teda ten první řádek, který je není nezbytně nutný, tak vidíte, že příkaz na regresi začíná klíčovým výrazem regression. To není překvapivé, není to složité. Pak jsou tam nějaké z mého pohledu zbytečnosti, to znamená, kdybychom smazali tento řádek a tento řádek, ty čtyři následující, tak se nic moc nestane. A jediné, co musíte nezbytně nutně říct, jaká je závislá proměna a jaké jsou nezávislé proměny. To znamená, že tenhle sem příkaz by šlo zjednodušit na první tři písmena, REG a tyto dva řádky. Protýkám, že toto, jak to tady vidíte, napsané v těch 2, 4, 6, 7 řádcích, to se asi nikdo z hlavy nepamatuje, nikdo z hlavy nepíše. Ale typický analytik pracuje tak, že ten příkaz si jednou takhle vloží, nebo on teda neříká vloží, on řekne pastne. A tenhle pastnutý příkaz, už prosím vás, upusťme tenhle ničení češtiny, potom skopíruje a upraví si ho tady v té sekci, tak jak bude potřebovat. Jo, to má taková bývá běžná práce s příkazy. Tak, my teda využijeme to, že máme příkaz a spustíme ho a postupně probereme jednotlivé výsledky.
Tak, první tabulka, která nás bude zajímat, je ta tabulka, která je označená jako Model Summary a ukazuje nám teda nějaké ty základní výsledky. Já ještě pošlu kousek výš té vizualizaci. Tu nejdůležitější hodnotu, asi kterou v ní hledáme, je hodnota, která je označená jako to R square. Dost často to bývá označováno jenom jako velké R s druhou mocninou, R na druhou. A vidíte, že ta její hodnota je zhruba, když budeme chtít být ještě trošku k sobě hodnější, tak žádná celá 11, když zaokrouhlíme. A připomínám interpretaci. Vynásobíme s tém a v procentech označuje, nakolik je ta závislé proměna ovlivněná tu nezávislé proměnou. Znamená, v našem případě se teď lehce oddychneme, protože Excel nám říkal, ze 3% je příjem ovlivněn vzděláním a my teď si říkáme, no je to krásně, to z 11. Prosím vás, já s plnou vážností říkám, že i 11 je dost málo, ale to samozřejmě můžeme ponechat s klidem bez komentáře. Důležité je si uvědomit, že těch zbylých 89%, které vlastně zbývá vysvětlit v těch rozdílech příjmech, ovlivňují nejspíš ty jiné fenomény. Dílem asi ty, které se tady jmenovaly a dali jsme je dohromady, ale dílem taky fenomény, které možná vůbec nedokážeme pojmenovat a vůbec si už nedokážeme měřit, aspoň na dotazníkovém šetření. To znamená, co byste měli teď vzít v potaz je, že když budete regresi používat, tak zpravidla to vaše vysvětlení nikdy nedojde na hodnotu R na druhou 1. Budete samozřejmě se tomu nějakým způsobem přibližovat, tu více, tu méně. Odhaduju, že kdybychom teď vzali tyto výsledky a virtuálně či fyzicky se přesunuli do Opletalovy ulice, kde samozřejmě regresní modely vládnou v ekonomii, tak by nám řekli, že tohle vůbec nemusíme počítat, protože jsme vůbec nic nespočítali, že to je úplně zbytečný model. Jo, tak to jenom, abyste měli teda prisma konkurujících oborů na FSV. Tak, přeskočíme druhou tabulku, o té se zatím zmiňovat nebudeme a půjdeme k té meritorně asi nejzajímavější tabulce, tabulce, která ostatně, když se s regresí pracuje, tak se dost často Ctrl-C, Ctrl-V teda kopíruje, bohužel ne, vždycky je to úplně šťastné. Ale zkusme z ní dovodit nejdřív nějakou tu rovnici té naší regresní analýzy. Tak, ty základní parametry, to znamená konstantu a ten regresní koeficient najdeme tady v tom sloupečku, který je označený jako B. Takže v našem případě a tohle je pro všechna data, takže tohle už je správný výsledek, tak ta rovnice by vypadala y, chcete-li jinak příjem, rovná se 1202 korun českých, protože jsme v korunách, plus 643 korun přídavek za každý další rok vzdělání, neboli krát x či krát vzdělání. Tak by vypadala formálně ta rovnice. Potvrdili jsme teda vítězství odhadu 200 korun, ale vidíte, jako je to výrazně podhodnoceno. Jenom podotýkám, prosím vás, abych vás trošku namotivoval, že pokud bychom vzali data novější, rozumějte, tak řádově rok stará ze srovnatelného šetření, tak ten současný koeficient se blíží hodnotě 1200 korun za každý další rok vzdělání, takže stojí za to možná sem tam zajít do školy a formálně vystudovat. Zároveň prosím vás připomínám, ale že ta tendence je pravděpodobnostní, to znamená, někdo za dalších 5 let vzdělání získá přídavek příjmu třeba 10 tisíc a někdo taky v podstatě nic. Jo, takže bude záležet samozřejmě na všech těch dalších faktorech. Tak, důležité je, aby jsme zase pracovali konzistentně s tím, co jsme si řekli. Tak říkali jsme, že první úvaha, kterou děláme je, máme tady nějaký koeficient, ten platí pro má výběrová data. A já si kladu otázku, dobře, pro můj výběr je to 640 korun za každý další rok vzdělání. Ale nemůže to být tak, například protože mám malá data, nespolehlivá data a tak dál, že v populaci příjem se vzděláním vůbec nesouvisí. Protíkám, znovu ignorujeme všechno to, co víme z dřívější analýzy skrz korelační koeficienty. Ta odpověď je založená na tom, že vezmete to naše B1, to je tato hodnota, a podělíte standardní chybou odhadu. Jo? Vidíte standard error na příslušném řádku. Tyhle dvě hodnoty, když podělíte, předpokládám, že tyhle hodnoty vychází pěkně, proto i tyhle data používám moc rád, tak je to zhruba 10:1. No, prosím vás, pokud to někdo nevidí, tak je to sice jeho nedostačivost, ale můžeme bez toho žít v tomto kurzu, ale tohle je zhruba 10:1. Ostatně tady ve sloupečku T, který není nic jiného, než tohle děleno tímhle, se na nás ta hodnota zhruba 10 ukazuje. 9,925 je zhruba 10. A my víme, že když to T, to znamená ten poměr těchto dvou hodnot, přesáhne v absolutní hodnotě zhruba hodnotu 2, tak budeme moct s lehkostí na srdci říct, aha, tak příjem
je nejspíš i v populaci ovlivněn vzděláním, protože to je to, co testujeme. Připomínám, nulová hypotéza tvrdí, ty dvě veličiny spolu nesouvisí, alternativa souvisí spolu v populaci. My jsme nejspíš sdělili, a pokud si nechcete pamatovat postup přes T a počítání, tak skrz tu hodnotu na to nahlídnete snadno, je velice malá, rozhodně menší než třeba ta běžně užívaná hodnota 0,05, takže zamítneme nulovou hypotézu a konstatujeme, ano, příjem souvisí v české populaci se vzděláním jedince. No a poslední úloha, kterou jsme zase naznačovali, říkali jsme, vezmeme-li hodnotu toho regresního koeficientu a připočteme a odečteme lehce nesprávně dvojnásobek, precizně 1,96, prosím vás, protože jsou ještě preciznější, tak 1,69654 a tak dál, ale pamatujte si zhruba 2 celé, dostaneme interval spolehlivosti. Když bychom tu hru zkusili hrát, tak 640 plus minus zhruba 130 bude 2x 65, bychom dokázali si spočítat z hlavy. SPSS to udělá za nás. A vidíte, že teda 95% interval spolehlivosti, to znamená odhad toho, jak se v populaci může chovat ten vztah vzdělání a příjmu, je někde mezi 516 korunami a 771 korunami, když zaokrouhlíme celé jednotky. Mimo jiné, ten interval spolehlivosti je výhodný i v tom, že nám jednak teda dá představu o tom, jak ten koeficient může být v populaci velký, představu mírně nepřesnou, a zároveň vlastně v té šíři toho intervalu spolehlivosti se taky odráží nepřesnost našich dat. To znamená, jak moc variabilní jsou to naše data. Když zpátky se přepneme do toho excelovského obrázku, tak přesnost nebo nepřesnost těch našich dat v tom významu, jak mu teď dáváme, znamená, jak moc ty jednotlivé hodnoty oscilují okolo té přímky. Ten interval spolehlivosti bude za jinak stejných okolností určitě užší, když ty body budou daleko blíž té přímky a naopak. Tak jak jsme na tom s časem? Kolik nám ještě zbývá času? Minuta, výborně. Tak, tady teda jenom zobrazím základní otázky, které jsme se snažili zodpovědět. Tak první otázka, prosím vás, otázka, kterou zodpoví jedině graf, jestli vůbec má smysl prokládat přímku. To je první otázka, kterou byste si měli klást. Pokud ne, nemá smysl tu přímku do toho vtěsnávat. A potom samozřejmě ta další otázka je, jak velký vliv má ta nezávislá proměna na tu závislé proměnou. Parametry jsme si ukázali, předpoklady taky. Příště si jenom ten náš model rozšíříme, tak jak jsme ho vybudovali, to znamená, budeme pracovat s víc než jednou nezávislé proměnou, zkusíme třeba přidat nějaké to pohlaví nebo něco dalšího a zkusíme se podívat na to, jak se nám ten problém začne komplikovat a komplikace, která mimo jiné taky nastane, bude ta, že když přidáváte ty další a další proměny, kterými se snažíte něco vysvětlovat, tak do toho modelu zanášíte další problém, typicky ten, že ty proměny, kterými se snažíte něco vysvětlovat, mohou být mezi sebou provázané. My si řekneme, že tomu problému říkáme multikolinarita a ukážeme si, jak ho detekovat a jak s ním případně pracovat. Tak to je pro dnešek všechno, samozřejmě na předpokladu, se nechcete něco zeptat. A já je opravím. Tento týden bych je měl opravit. Protože my jsme se ještě nedomluvili se cvičícíma, jak to bude, ale určitě je opravím. Aspoň zatím já, a pak jsme domluveni, že se cvičícíma se budeme střídat. Nemusíte se bát, jsou v dobrých rukách zatím. Ale máme všechny postahovaný, už jsem se na to koukal. Tak ještě nějaký dotaz? Tak jo, tak já moc děkuju za pozornost a příště dokončíme regresní analýzu a budeme pokračovat v další technice, kterou bude faktorová analýza.